Jak je ten Mark, tak nahoře. Aha. Ty robíš žené. Fall Guys. Jo. Jo. Já jsem to robil včera. Ještě si jednou to, ono to pak dá loot, jak přilítneš. Vole, proč to je tak pomalý? Včera mi to šlo rychlejš. Ty to vůbec neskáče. Kde ty vole. Já to nestihnu. Ty jsi to ještě nerobil? Ne, já jsem to dělal včera. A dneska mi to nějak nejde vůbec, no. Uhum. Já jsem spadnul. A už jsme mimo zónu jinak. Tam dolítnu. Škoda, že na Xboxu nejde na, na tom. Na klávesnici. Hele, já jsem hrál to, to ne, to X-Defiant. Kámo, já jsem chytal rapla, oni mě tam zabíjali. Co si čekal? Tam jsou dobrý hráči. Hrál dlouho, ale tej tým. Tak už si nakonec, rychle. Vole, já to nestihnu. No. Jo, stihnu. Do prdela. Pojď. Yes. Teď letím, kde seš? Já jsem tu. Tamhle už jdu. Tak to je pohoda. To mi šutí, ale. Kosto. Počkej, je tu hráč. Papto. Zebral jsi si tu kušu? Jo. Jdem si pokecat se písičkou. OK. Já tady vemu nitra zatím. On si tu pije kávičku, chlapec. Pak jo. No. Kaž. Vole, co se dovoluje, vole. No, daníž mi nedám. Ale tu jsem volal, čo viděl ještě. Jsi venku, Volade? Tady. Tam nic, já to toho pozvat. Tady. Kolik má HP jako? Proč jsi za to neopustil? Kde? No teď se musím vyhýlovat znova. Proč jsi za to neopustil, chuďák? On si tam pil kávičku. Shotguna. Já mám zatál tak akurát, ale zešlo by se nám auto volat. Tu je, pojď. Jo, mně by se sešlo trošku náboju do toho, do ARka, ty velký. SMGčko, a jako dám ti AR, mám ona. Jo, díky. Kámo, ty máš Teslu! Jsem poplnil questy, no. Fuj, ale jak je to hnusné auto. Kámo, že to je... Shopie za 2800 bucks. Hele, reboot. Pěkně. Tady vidíš, jo, smrada. Šikovno si to zaparkoval. A tu je len jeden. Šikovno. Jo, on rebootoval kamaráda. Chudák. Au. Počkej, tam jsem viděl rukavice. Já jsem nitro. Rukavice. Jo. Počkej, cache jsou tu. Ještě tam máš cache. Já mám full, už nezeberem. Takový nervy, co jsem chytal na to X-Defiant. Že je to dobré? Jo. To jsem řekl, do prdele, však mají větší aimbot, ty vole, jak ve Fortnite, co to je. Jak je, hele, já jdu, najednou dostanu headshot, ty vole, ani nevím jak. No vidíš to. A taky jsem dával jako kill, ale ty vole. Já jsem ani nevěděl, jak se mění zbraně, mě to trvalo, než jsem to pochopil. Já jsem ti hovoril, že je to mezi CS-kom a Warzone. Jak tu hru neznám, tak je to docela na hovno, no. No vidíš to. To není Fortnite. No.
Ale nevím, jestli by mě to jako bavilo furt, protože tam je to furt to samý dokola, jako ty týmy, že jo, proti sobě. To CSko je to jisté. No teď já vím, no. To je to, co by mě nebavilo na tom. Ten Battle Royale mě baví skrz toho, že prostě chápeš. Aha. Každou hru prostě jinak cípneš, jinak někoho zabiješ. Ale tam to je úplně to samý. A jinak včera Dizbach zkoušel novou hru, jak se to volalo? Lego Ops Hawk, tak volako. A tam je multiplayer. Multiplayer, jo? No. Jakže Lego co? Black Hawk. Alebo Black Ops Hawk, tak volako, nevím. Aha, to neznám. Ale plánujem, že očeknem tu hru, ale nevím, či je zadáčo, alebo si musíš kúpiť, vieš. Jo, tak. Ale typujem, že to je beta verzia, takže asi bude najprv zadarmo. Zase jo. Beta verzia, ta by mohla být, no. A nevím, mně přijde, že tenhle rok je úplně na hovno. Co myslíš? Co se týče, jako tenhle rok. Jako, co se týče Fortniteu a všeho. Jaj? Nebo uvidíme za chvíli, kolik tátu je dneska. Do 9 dní. No, tak uvidíme, jaká bude ta sezóna, no. Sobotu je teď event. To... Jo, event, víš o tom, že jo? No. A budeš to streamovat a bakás? Nebo že bych tam chtěl jít s tebou na ten live event? Nevím, čo bude sobotu. Ale určitě by som zase tě vyspozřit. Ale to je až o 8 večer. O 8 no, prý o 8, no asi nějak. Nevím. Nějak večer, no. Nevím, či tu budem, uvidím. Do soboty daleko. Tak když ještě. tak mi napísej v sobotu odpoledne, jak to vidíš. Ať to vím. Jestli půjdeš nebo ne, že bys mi pak napsal. Tady jsou česky. Mám to. Takže jo. Dělaj prdel, už zase. Odkal. Nahoře. Nahoru. Jo. Už ujeli, jsem mi viděl ujet. Sraby. Hlavně, že to tu no. Vylutili. O, tu je další auto. No, no. Dám. Počkaj! Co se stalo? Zle jsem naskočil. Jo, takhle. Zle jsem naskočil. Jdeš na místo spolujezdce, že jo? Počkej, tam byl bunkr. Jdem do toho bunkru. Tam budou looty. A ten by nás to pro vylutěný už. Nebude. A jestli jo, tak tam budou ty lidi, ale tak je zabijem. Tak je zabijem. Ty vole, jak to narazilo do toho. Jako ta Tesla nevypadá moc dobře. Ale já jsem to splnil, nebo to je zadarmo auto, no. Je tak. Tak co jste tady smradí? Nevypadá to moc, nevidím kroky vůbec. Ne, je to prázdný. Jo, lepší SMGčko pro mě, co tady je? Ty vole, sniperka, chceš kuš fialovou? Teda zlatou? No daj, pohrám se s ní. Tak tam ji máš. Tak si můžeš změnit skoup na ní. Ale já bych... vidím kroky. Hore. Tak pojď smrade, kde? Ty vole, a co jsi chtěl, Abakaz? Ono, jsem si chtěl tu taktické arko vylepšit, to se asi nedá, čo? Taktické dá právě. Ale aby to nebylo šedé. Jo, takhle to ne, to takhle nejdou rarity. To nevylepšíš, škoda. To musíš najít prostě. Já vím, jak jsi to myslel, to nejde. Tady máš 8G fialový. Ty vole kroky. Dva, Abakaz je to tady. Ty vole. Počkej, pozor. Kde je ten druhej? Jde dva kroky. Tamhle, hele.
Máš náboje dost, jo? Počkej. Já ti můžu dát. Ne, mám dost. Zadal. Voda. Do té kuši jde len 15 nábojů, to bylo jako málo, ne? To je maximum, no. Je to málo, ale nevím, proč to tak dělali. Tu jsem kroky voladě viděl, nevím, či jsi si všiml. Nevšimnul. Na kopci. Po městě asi, viď? Na kopci, jo. Napravo utěkal hore. Tady, hele, auto. Tady jsou smradi. Ale v autě. Daj ho. Ale jak? Vystoupí z auta. Tam je dostat auto, ale... Pojď se s ním hrát. Auta, to je hrozný. Pak, víš co, serem na ně, jdeme na medailonek. Ne, nejdem, to je mytický auto. Tak to je úplně jak vidíš, dalek. Jak víš? Na mapě vidím. Jaj. Tak to nevole, víš co, já nevím. To je prostě sračka, tyhle ty auta. Ještě se převrátím. No, au. Tak to jo, vole, čím to udělal. A chci pojď se schovat. Au! Ty kok se odkal. To nejde. Já, no v tom kopče. On mě vidí. Já jdu nahoru. Teď, já nevypajtím všechny. Co mám dělat? A pak co mám dělat? Ať jdou pryč, to je jediný, co mi pomůže. A jdu pryč. Dobrý. Tak já ti jdu oživit. Kde jsi? No tady. Ale schovám se tě, počkej. Kámo, ty taká špinavost toho auta. Je, já už, já doufám, jediný na co se těším, že zmizí ty auta debilní. Ty volka. Kámo, 40 sekund. Je v pohodě. Hen tam vidím spray potom. Kde? Za tebou. A jo. Tak jo. Ty auta fakt je, to je strašná špinavost. Reálně. Ať dokonce tady budáme. Uuu, Vánoce. Vánoce, no. Dobře, ale nedá se jít na tom letadle, už minulo jsem to s tě vyzkoušel, nedá se jít na tom letadle. Kámo, okay. Ale mali bychom brát roha. Tady jsou tvoje oblíbené rukavice a bokas. Ty nemáš rád, viď? Nemám jí rád. Nemám jí rád, já. Ach jo. Nenávidím. Začkej, tu to dole boli auta. Pojď. Dole? Mhm. A jo. Tuto dole. Jerem. Už ať je ta další sezóna, ty vole, já jsem tak nasranej. Jsem zvědavý, jak změní mapu, víš, jak hodně. Mm-hmm. A zbraně hlavně, hlavně zbraně, ať to dopadá. O ne, máš zbraně. Odber u Paju 4. No, mám no. Tak to je on točí ony novinky. Jo. Každý na botou, nebudeme si s tím hrát. Okej. Okay. Teď na ně. Jo. Jo. To je strata času. Tyhle kámen debilní. Jedeš, kámo, taky velký kámen. To není normální. To je hrozný kámo, to já nemůžu nastoupit. Až teď. Presaní si. No, ještě musíš vylejs. Abakas. Ano, počkej, jdem se schovat. Ne, tam jsou ty smrdi.
Tak to je prdele. My jsme dead. Není jsme. To čo je, jak je to zabugované? Myslím to auto. No prdele. Na, tam máte vy šmejdi. A pojď kamarád. Jeden dance, brat. Jeden druhej. Dobrý, první smrad dead. Nemáš tohle, jestli chceš. Ne, netreba, mám. Dobrý. Ale mám zlatu, či není to zlata? Já ne. Tak jsem si to zebral. No to je mytická tady ta. Víš? Tak jdem do prdele zase. Jep. Na zóne. Ty vole, tam jsou ty medailonky, vidíš to taky? Čo je to medail můžeš mít aj ty, čo se jí bojíš? Bojím, dáme no, vidíš to, dostaneme na frak, dostanu na frak. Oči musíš nahoru, avakát. Já vím, já jdem tunelom. Ne. Jo, tak já budu čekat na druhé straně. To se auto tady. A nejde za mnou. To je za parchanta tamhle. Jdem za tím. Dead. Já jsem úplně ksoval toho. Medailonka je to normální. Chceš něco? Nie, mám všecko. Dobře, to teď jaký je plán a vakaz? Tam nikdo není. Já je to len auto. Aha, je ty vole. Tam dělá vole, však jsem ho zabil. Jsem to auto. Bůhne. Koľko má tých HPček ešte? Strašne moc. Už. Tady je jo. Není. Kde je? Pokiaľ tady není, on zmizel. Tu sú dole. Fak, já jim dám snipe. Ale to jsou hráči, pozor. Je zase tady tu chujovinu. Miss. Mizím. Já ho zabil. Já mu dal snipe, když běžel. Kde jsi? Tady. Tady je Bakens. Vidím tě. Jo. Tam jsem medkit. Kámo, jak má série ta muzika. Jdem pryč odsaď. Na hovno. Jdem do zóny. Tam nahoru asi, jo. Když takhle běháš. Wow. Tak, a tady máme high ground. Jakože, že jsme nad nima. Aha. Tak aj jdou. Ale auto vidíš jo? Benzína. Kulíčka. Smradí vole. Ať vystoupí, zase jedou v autě jak sráčové. Au. To je bůzna. Jeden od. Tak aj jdou. Dole. Fakt jo, hezky. Ale je dole, viděl jsi to? On vybouk. Pojď za ním. Jdeme dole. Jo. On je zase v autě. On bude ujíždět ten smrad. Já beru tohle auto. Rychle dej Ečko, jak budu u tebe. Jo. Uje smrad. Či tam byl jeden, tam viděl jsem to. Tak jdem to, hele. Tu je. Smrát jeden. Kámo, tak toho jsem si vychutnal. Tak, co teď? Hore nad nami bude, na 100% je nad nami. Bude no. Jo, je tam, hele. Ale nemáme dobrou okay. Pozíciu. Nemáme no. Já ti koupím tady ty díly. Pojď. Nekoupím vole. Kámo! On je tam? Já jsem mu naběhl rovno do rany.
Rovno do rany jsem mu nabil. GG. Vůbec jsem o něm nevěděl. Hej, snad mi nedaj snipe teď. Nedá, nedá, neboj se, nedá. Tady máš ale kartičku, já se taky musím dát jele. No, musíme jít. Jo, jak vylezeš nahoru? Autem. Tak jo, tak jeď nějak, já jdu taky nahoru. Ne, nejdu, ale já jsem spadnul. Jeď. Tak ale kde to nemá konec, ty k... Já skapem na zónu. Ne. Ano. Já skapem na zónu. To bude pols mi, to nemůžu abakaz. Nevadí. Má ně 8 damage to dává. To by já nemám lékárničku. Já mám. Já, to je na hovno ta mapa, víš? Ale on je v autobuse. Tam jede. Ty vole, on má tuhle chujovinu. Hele! Pěkně. Pěkně. Nevím. Ale chodil tak divně, bych spadl na ránu. Další bod. Vidím kroky, dvoje. Zabíjí abakát. Tu jsou za mnou dvaja. Aha, to jsou fakt hráči, jo, ukáž. A jo. Je jeden dead. To korunkový. To je to tvoje korunka. Moja. On ti ji vzal, abakát. Jaj. Já mám kombatku, jo, to nechci. Takhle. Ještě jednoho smrada se tady zbavím. A pojď. Pojď. Ten byl překvapený. Dělej. To je ten bot ze střechy. Jsi ho nedal dole? Na. Já ti musím vyměnit korunku, aby nezmizela. Tam je rýb. Kámo. Ty vole kroky. Víš, co mi to připomenulo? Jo. Ty hráč? A to je boty, vole, zase. To je co, mě tady otravuje, když tě rebootuju. No, vidíš to. Bacha další. Co to je za bota? To není člověk, vidíš co dělá? Jo. Hele. Ty vole, to je dobrý bot teda. Čeho bota jsem ještě neviděl. Do prdele, korunka zmizela. Nevadí. Tady je ten smrad. Ten nevěděl ani jak se jmenuje, ten bot. Aha, co tu mám. A pokaz mě chce zabít. Opla, to jsem nevěděl. To jsem nestěl. A čo je toto? Tohle nepoužívej, to je fakt, nevím, blbost. A sprintujem, jo, abakaz. Nebo na, tady máš pití. Pitěčko. Co to bylo? Vidíme. To bylo, že reboot už je znova připravený rebootovat. Kámo, přisávačku, porit jdeš rychlejší, jak keď utěkáš. Já vím, no. Slidování je nejlepší. Kámo. Tady je věci jak nasráno. To je co? Hello, moto.
Hello, Moto. Banana! Hello, Moto. Banana, pí! Ten je s tím banana. Kdy zabere mi ho. Nechcem, tak dám. Dám za fight. Za mnou. Chtěm se vyfajtit. Tam jsou smradi. Tady jsou. Oni šli za tím medailonem, pojď sem. Tak to ne, vole, jdeme se za nima. Nejbaj. Tady. Ty už si u mě. A by Kens, jde mě zabít, vole. Máš to, ne. Mrady. Vlak, je už chrát. Tady je, vole. Dole. To je hajzo. Hej! Je u tebe falšně, vole. Já nemůžu nic dělat, chápeš? No. Ty vole, zabíjo je vedle tebe. A že se snažíme, nejde to! Ty král, to jsem ještě neviděl. Dostav! Ty kokso. Dostav. Dep. Easy, vole. Kámo, ani jeden náboj. Jsou smradi, co? Strašný smradi, vole. Baví se. Pojď. Tu je. Jack Sparrow nám utěká. Utíká, jo? Já mu nám utíká. Neuteče, vole, kde je smrad? Učel. On je tady? On je tady ten smrad? Já nevím, kde jsou. Máš náboje do SMG, prosím. Počkaj. SMGčko. To jsou kere. Malý. Jo, děkuju. Okej, já už mám plno. Jo, tady je, vole, tady jsou dva smradi. Dead. Bacha, zarvom. Dead. Pěkně. Hezká spolupráce. Další běha venku. Tady to je, vole, ten Jack Sparrow. Dead. Jak utíkal, ne, krysa. Jak utíkal, viď? Krysák jeden. Kámo. Tak jsem myslel, když tady hraju za bakazen, tak nás nikdo nezabije. Pokud nemají auto. No. Nebo to je špinavost. Pokud nemají auto. Já lubím hrát tuto laserovou srandu, dává vážné pecky. Tady to máš. Mám, už mám. Už máš? To je dobrý. Však tu bylo vácej toho, ne? Jo. Jo. Mám všecko nabité. Tam se střílá, tak běžíme, pojď sprinty. Jako já to dělej. Tamhle, já vím, kde jsou, tam za tím mostem budou. Už je slyším, jak jsme blíž. Ne, tam nahoře, ne, tady dole, už je vidím. Tam se fajtě. Jo. Nice. Dorazil. Tam další. Odkaď. Nevím, ale na boji se hodí. Ty kokso. Máš na boji dost? Jo. No, to bylo divoké.
No to bylo. Máš všechny dobrý loot? Já používám najvěcou taktické A, jako to je šedé. S ní se mi nejlepší skrýva. Jako fakt jo. No. Má být naopak, víš? Nevím. No tak ale modré a zelené a fialové jsem nenašel ještě, takže asi tak. Aha. Proto. Tamhle jsem viděl něco, nebo ne? Ne. Kam půjdem, Abakas? Nevím, vyber. Tak běž, já jdu za tebou. Rovno za nosem. Dočkaj, no. Mimo zónu, tam už je konec zóny. Tolko lootu sa tu všade vála. Budem nakupovat. Tady je loot, no. Jo. Eniky, Beni, Vánoce. Beniky, Kliky, B, Aber, Faber, Domine. Čo já vím. Jireme. Potřeba Bakens. Kde to furt bereš? Já to mám, já to kradu. A smradí. Tu je. Kokso. Pověden. Dole. Kde je další? Máni je dole. Hello. Tak dám to. Levým směrem. Kámo, ještě dva levely. Ještě dva máš to. Odstřel na dále. Čo má s mikrofonem? Čo žuješ ten mikrofon? Haló? Haló. Dobrý? No. Haló. Do prdele, proč jsem ve vzduchu viděl to, hele. Nie. Já letím. Kde jsi? Tady. A čo robíš ve vzduchu? Bylo tam volado? Bylo kurva. Nevím, tamhle vidíš, co se děje. S těma stromama. Kamkoliv tamhle. Oni se ničí. Rob si prděl, dobré? Ale tak se koukej. Však ale označ ne. To, ne? To nejde. Ostrov. To bylo kvůli ostrovu asi. Já jsem tam. Dobré, nič. Tak dám. Budu sedět na ostrov. Jo. Ale my jich čo? Nepustíme. A jo, tady je, hele. Pěkně. Tam jsou další smradi. Pojď, já dám nitro. Hore. Nebo ne, jdem dělat ostrov. Jdem na ostrov. Oni jsou tuto hore při tom lině. Pojď, jdeme na nich. Já jsem nahoře. Ježíš. Ty zabijem, nebo já zabiju tady ze zora rovnou. Já jdem po nich. Okej, preč. Do prdele. Tak to bylo těžký, kdyby si nedal něco, tak cítím. Ty smrad! Kde jsi? Ne! Do prdele! Já už jsem měl to skoro hotový, tak já musím za tebou. Jo, to je medailon, ty vole, ty zabiju nějak. To je medailon. Ty počkej. Kde je? No. Tam jde, ty vole. Schovat se. Já ho vidím. Ty pičo, co mu je? Co dělá? A on těba vidí. Ty kokso, viděl to? Není, jsem dead. Oni mají aimbot. Aimbot? Jo. Máš 29 HP, kámo. Ty vole. Já jsem prdeli.
ty bičo. Pěkné. Já mám jedno. Ne. Co mám dělat? Tak dej aspoň toho jedného dole. Auto, rychle, auto, auto, auto. Nice. Dobrý. Ty bičo. Ježišmarja, já potřebuji díly. Já je mrdám, já jdu pro to kartu a zdrám. Mě nebude zabíjet takový močky tady. Počkej, jenom ty kartu. Nemám jí? Tak co to je? Až teď, ne? Jo. Máš. Tak, a teď, a já potřebuji ty díly, ale já se bojím, že jsem přijde. Nezebral si mi kartu, nemáš ji. Mám jí. Máš ji? Jo, já udělám to takhle, hele. Takhle, a tam byly ještě ty velký. Čo tam fajtí, a děš, jak už jsi len traja? Fůr se fajtěj. Není normální tohle. Já tě tady rovnovo, živím. To nebudu boti. Nevím. Musím tě oživit. Jestli po mně půjde, tak je to kriplo. A oni tam fajtí mezi tebou, si myslím. Víš? Ale do zóny a pak nebo tady na looty klidně. Sem let vlastně. Tady si vezmeš looty a pak jdi kam chceš. Tak. Tady máš healovací automát, nechceš to koupit. Asi nestihnem. Můžeš, ale rychle. Jdi rychle, no. Kámo, ale tak vážně. Ty pičo. Co to je, vole? Mě zabijou zase. Kde jsou? Tady, vole. No, hezky, díky. A já se nedostanu za tebou, pomoc. Jo, dostanu. Díky boha. Kámo, tolko lootu. Ty krámo, mám i rukavice, máme to vyhraný, pozor. Tu jsou dvě auty, kámo, oni mají za auto, já to serem toto. Já to můžu okašlat. Já taky, ale já nevím jako, já už mám dost. Pozri, smejt. Co mám dělat? Bacha, nad těbu hore, nad těbu hore. Ty vole, ta zóna. Ty pičo. To bude LTT. No. My budem dead, vole, pozor. Uně! Co? To čo je? Ne, málem jsme tam umřeli. Počkej mě, ale musíš rychle. Kámo, čo ti fuga to, jako čo bol za nápad toto? Co? Počkej, rychle. Bye bye. Do prdele, pryč. Healy. Jsem healy. Jo, to potrebujeme. Ne, do prdele. Jste v prdeli už, na už sílej, vole. Jsou smradí. Já jim dám. Já se přenabijem a uviděj. Jsou smradí, ty vole. Už jde, vidíš, jo? Jde. Tam je vzadu. Yes! Predtým to bolo platné, kámo. Pekne. Yes. Je to tam. Dobre, dobre. Ty kokso.